Vítám vás u další epizody z mé série Planet Zoo. Díky za podporu, nacházíme se v našem pavilonu Plazu a díváme se na nový přírůstek do tohoto pavilonu a do naší zoo, a to je varan nilský. Chtěl jsem o tom natočit epizodu, už jsem ji tak jako točím, najednou jsem zjistil, že netočím. Takže tam se mě stala taková malinko chybka, takže už vás vítám přímo v hotové expozici pro toho varana nilského. Je to součást tady toho velkého pavilonu. Oni jsou vlastně i s těma gaviálama, vlastně oba dva, dejme tomu z té Asie, a oba dva mají ten tropický biom, takže se to pěkně k sobě hodí. Tady ještě koukám, bych mohl dodělat vzdělávací nástěnku, něco pro vzdělávání. Tak hodíme to tam, ať to máme hotovo, jasně, takže jedna, ty teda řvou ti krokodýli a tady všichni ti to, že to je teda síla, a dáme tady. Tak dáme si tam pěkně povídání o varanu nilským, tady taky o varanovi, doufám, že to bude mít nějaký účinek. Kolik máme? Máme 5 hvězdiček a na vzdělávání makáme. Tak, takže to jsou naši varani, oni tady budou tak maximálně 2-3, ukáž, spokojený je ze vším. Jo, má tady pár kytek, který nesnáší, ale tím bych se nějak jako zbytečně nezabýval. Já jsem ještě trošičku upravil tady ten vchod do toho našeho pavilonu, dal jsem tady takový malinký jezírko. Tady jsem to obskládal těma palmama, takže to tady vypadá, bych řekl, docela dost dobře teďka. Můžeme se mrknout na toho našeho gaviála, na toho samca. Ten je taky teda parádní. No a v této epizodě samozřejmě, jak už víte podle názvu, nás čeká ten medvěd, kterým budeme dělat nějaký pavilon tady cestou z tohoto pavilonu krokodýlů. A zase se mě to odpojilo. Jsme zpátky, takže už nevím, kde jsem skončil, gaviálek, jasně. Každopádně, budeme dělat ten výběh pro toho medvěda ušatýho. Já už tady mám jeden páreček, pěkně nakoupený medvěd ušatý tajvanský, samička a samec, takže ty si tam dáme. A pojďme se ještě podívat. Myslím si, že bychom si mohli něco zdokonalit. Tady máme vlastně tu expozici pro toho veleskokana Goliášiho. Nemůžu mu něco upravit? Ne, tak veleskokanovi taky ne. Co tady té zmíje útočné? Jo, zmíje útočná, takže i to můžeme trošičku malinko vylepšit. No, má to na 80. Super. Kolik jich tam vlastně je? Je tam jedna, no to nevadí. A tak, hele, tady je ta oblovka. Oblovka, nemůžeme té oblovce něco vylepšit, nemůžeme, takže musíme to dál zkoumat. Pojďme se podívat teda na výzkumy a něco máme vyzkoumanýho a zrovna je to ta oblovka, tak to je super. Oblovka, i veleskokan, i zmije, i gaviál. Tak jo, takže teďka můžeme tady té oblovce vylepšit dlouhý široký kmen. Tenká hladká větev a tenký dlouhý kmen, no a hnedka jsi spokojenější. I tady té zmíji můžeme něco udělat. Ne, tak nemůžeme, ale můžeme teda veleskokanovi, ne, doufám. Ten má špatnou výživu, ale můžeme mu tady dát tropickou rostlinu A, tropickou rostlinu B a tropickou rostlinu C. Tak a zavolejme mu ošetřovatele. Přivolat ošetřovatele a nende mě to. No tady jde veterinář. Já bych potřeboval, abyste se o něho postarali, aby mě tady nechcípl. Dobře, a zase nám tam venku prší, to snad není možný. Toto je součást tady toho, já jsem si říkal, že si dám tady vedle další ten květináč, tak to pak udělám někdy za kamerou. No a my pojďme
na ten výběh pro toho medvěda ušatýho. Uděláme si to tady naproti těm varanům nilským a říkal jsem si, že by tam mohl být, že by tam mohla být cesta, aby se ti návštěvníci mohli dívat i do toho brlohu těch medvědů. Takže si to tady takhle postavíme skrz ten svah, který tady existuje. Takhle to pěkně vydlabeme. Tady to koukám, nevychází úplně do roviny. To znamená, budeme muset tu cestu dát trošku dolů. Začal jsem teďka používat tady to, já tomu říkám vykrajovátko, takže to je celkem dobrá věc. Ono to hezky vykrojí přesně tak, jak potřebujete. Takže to je super. No, tady jim to zepředu uděláme, tady oni budou chodit do nějaké té své jako pseudo jeskyně, budou tam i ten pelech a z té druhé strany se budou moc návštěvníci dívat potom do toho jejich pelechu, jak si tam odpočívají. Takže tady pěkně přizpůsobíme tu cestičku, dáme to tady přesně přes ty schoutky. Nakonec jsem zjistil, že jako do zatáčky to nebylo úplně nejlepší, lepší je, když je to tam rovinka, líbí se mi to tam stavělo, no ale když už to tady takhle mám, tak jsem to potom nechal v té zatáčce, ale příště, když už bych to dělal, tak bych to, tu jeskyní část bych udělal v rovině, protože se tam potom dá líp stavět a věci okolo. Tady už teda děláme výběh nebo bariéru, chci říct. Jo, tady zadu budou potom, tam ju zamaskujeme. Ještě to musíme protáhnout tady tím v tou zadní části samozřejmě, protože tady ta bariéra bude muset být skleněná. Takže si dáme skleněnou a samozřejmě teda v konečném důsledku lepší bude, když to bude taková ta neprůhledná. Vyrovnáme tu bariéru obecně, no a uvidíme, tady ti medvědi jsou hodně nároční na rostliny, takže tam se budeme moct potom vyřádit a postavit tam rostlin, kolik chceme. No. Tady mě pěkně vyšel ten svah zprava, jak mám ty šutry, tak nakonec já jsem to tam dával tak pro okrasu a nakonec to bude mít i nějaký využití, že nám to vlastně vytvoří tu zadní část tady toho výběhu pro ty medvědy ušatý. No, jinak zvířatům se docela daří. Je pravda, že některý teda rostou až strašně moc rychle, to znamená, člověk se třikrát otočí a oni už jsou zase dospělí a nejhorší je u těch zvířat, který vlastně musí být tak maximálně 1+1 nebo 2+1. Tak tam je potřeba nutno vždycky, když se narodí a dospějí, tak je potřeba ty nově narozený, co už jsou odrostlí, tak prostě prodat. Nejlepší je prodat. Tak to je celkem práce, je to tak u tigru, je to tak u gepardů. Samozřejmě pohodlnější je to potom u těch lvů, kteří tam můžou být neustále další a další, ale i tak je potřeba vlastně je si hlídat a aby se nepářili ti špatní mezi sebou, protože pak by to samozřejmě degradovalo tu jejich genovou výbavu. No a tady už se nám teda pěkně rýsuje ta zadní část toho výběhu. Budou to mít docela velký medvědi, no a jak jsem říkal, dobrý je si to tady postavit do té roviny, protože potom, když se tady staví jakýkoliv zdí a nějaký další vybavení, tak je to podstatně jednodušší v té rovině, než když je to takhle jakoby do zatáčky. No ale tak tady já už jsem se s tím brák nechtěl moc jako drbat, takže jsem se rozhodl, že to udělám takhle a ten zbytek nějakým způsobem vyskládáme těma šutrama, aby to mělo nějakou jako fazonu, aby to mělo prostě nějaký styl. Takže zleva leva šutry, zprava šutry, potom ještě samozřejmě dovýbavíme tu vnitřní část té pseudo jeskynky, tentokrát teda pro ty návštěvníky. Jo, takže bude tam vidět pěkně. Myslím si, že to máme hotový a můžeme si tam pozvat ty medvědy ušatý. Tak máme tady medvěda ušatýho tajvanskýho a oni si dávají si závody, kdo bude dřív v tom pelechu. Ne? Ne, nevypadá to tak. Každopádně pojďme se podívat, rozměrově dobrý, jo, to tady je
Super, přístřežek mu vyhovuje, takže to bude použitelný a potřebuje teda ještě něco, na čem by mohl lozit. Jo, takže to tady máme ještě celkem dost práce. Jednak mu tady uděláme jezero někde, to jsem si říkal, že by klidně tady mohl mít takovou vodu a tady by mohl být další vodopád, že by mu to tam tak padalo, jinak on bude chtít strašně moc z toho, tyjo, nevlezeš mě tady? Ne, nelezeš. Bude chtít strašně moc z toho zeleniska, tam on je na to celkem dost náročný. Tady si to samozřejmě uděláme takhle, ne. Pardon, dáme si to ze sklama, anebo si to dáme takhle. A dáme si to takhle. Takhle je to nejhezčí. Takže toto, no a v další epizodě teda se pustíme do toho vybavování dál tady toho výběhu pro toho medvěda, ať se nám to tady zbytečně nenatahuje. Chcem se podívat ještě na další ty zaměstnance. Ty jo, ukáž, ty seš teda pěknej. Takže v té další epizodě budeme pokračovat dál tady s tím výběhem. Trošku porychtujeme ty trávy, dáme tam něco na lezení a jo, tady vidíte, tady on potřebuje strašně moc toho zeleniska, to vím. Takže tomu tam dáme, no a budeme mít medvědy, další kus, další docela vzácný kus zvířete, jakou on má. No a tak zase takový přitažlivý teda není, no. To nevadí, ale mohl by nám nalákat potom ty další návštěvníky sem a oni by se samozřejmě dívali i tady na ty naše varany, gaviály a já nevím ještě jaký potvory. Takže to máme a teď se pojďme podívat na ty další zaměstnance v té naší zoo. Jo, takže napřed ještě výzkumy. Krokodil, mořský gaviál, zmije útočná, velez, kokan, goliáši. Takže bychom jim mohli samozřejmě něco zase porychtovat v těch teráriích. Tady si dáme zkoumat toho medvěda ušatýho tajvanskýho. Pojďme se schválně podívat ještě, jestli nemůžeme něco tady dát tomu ukaž goliášovi, tomu ne. Té zmí útočné. Jo, takže té se můžeme dát jednu lampu, druhou lampu, třetí lampu. Takže ta už je spokojená na 100%. A co tady ta oblovka? No, na ti ještě musíme trošku zapracovat. Tak jo, takže na oblovce zapracujeme a my se pojďme podívat teda konečně na ty další zaměstnance. Dělali jsme pečovatele, dělali jsme ošetřovatele. Takže pojďme mrknout na ty mechaniky. Těch jenom pár. Já jsem možná říkal na začátku, že to budou ti veterináři. Tak pojďme se podívat na mechaniky, když jsou teda na řadě. Máme tady Kubu Nouzáka. Jsi takový celkem dost upracovaný. Ale je to mistr ve svém oboru. A 29% času stráveného ve službě, 66% na cestách, 90 roků, to bude myslím první mechanik, který tady byl, takže 90 roků v zaměstnání, 7 prohlédnutých drah, aha, to je ta jedna v tom safari, 339 dokončených výzkumů a opraveno 5240 zdí ve výběhu, tak to je celkem dost. Honza Novák, opět mistr ve svém oboru. Normální pracovní vytížení, tady vidíme za tento rok, že má 97 opravených zdí. Stěny ve výběhu, jo, tady jsou takový nějaký poznámky, co si píšeš. A hodně celkem nachozený, to já nechápu, proč vy toho máte tolik nachozenýho. 18% čas ve službě, 77% na cestách, 5% odpočinku, 87 roku ve službě, tak ty budeš myslím druhý nejstarší mechanik, 16krát si prohlídl dráhu safari, 291 dokončených výzkumů a 5050 opravených zdí ve výběhu. Jinak tady toto jsou takový no-name-oví mechanici, tady tento taky, ježiš mankote, no toho můžu hnedka vyhodit, co to je, S01. No a je to tady vidět, nízké pracovní vytížení, tak ty jdeš kamaráde, ty seš vyhozen.
Tak, S02, co ty? No taky čověče, taky se ti nechce moc dělat, ale už máš docela dost jako opravených tí zdí, nebo dost, tak nějaký máš opravený. Co tady ten Christian Leach? Jo, tak to už je lepší, 5200 zdí opraveno, 91 roku ve službě, no tak ty jsi ještě starší než tady ti dva, myslím před tím, co byli. 358 dokončených výzkumů, 10x prohlédnutá dráha, Meloun, opět mistr ve svém oboru. No a zase strašně moc nachazeno, 69% na cestách, 25% čas strávený ve službě, 5% odpočinku, 89 roku ve službě, 5217 zdí ve výběhu opraveno, 280 výzkumu dokončeno a 8x prohlédnutá dráha. Tady máme posledního z našich 2, 4, 6, původně 7 mechaniků, tento je jenom 26 let ve službě a už něco teda udělal. 2130 opravených zdí a 2x prohlédnutá dráha. No tak to je celkem zajímavý teda, že tady ten jeden byl takovej hodně jako lenošnej a tento je taky dost lenošnej. To si teda na něho budu muset posvítit. Dobrá, takže to jsme si zkontrolovali naše mechaniky. Příště nás čekají, koukám, bezpečáci, podíváme se na prodejce, no a těch je teda plno těch prodejců a pak tady máme ty veterináře. Takže to jsou úkoly pro ty další epizody. V té další epizodě samozřejmě se podíváme na tady ten výběh, doděláme výběh tady pro toho medvěda, jak si tady pěkně sedí. A posuneme se zase trošku dál. Takže ještě mrkněme, kolik máme tady teďka. Máme 29 druhů zvířat, tak furt nejsme ještě ani v polovině. Mám pocit, že jich je 76, takže to je ještě docela času, ale tak spokojená 78% návštěvníci a zaměstnanci jsou samozřejmě spokojení na 100%, tak to jsem to rád vidím. Takže díky za sledování, dejte like, dejte koment a budu se těšit do další epizody. Mějte se fajn a zatím čau.